Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Vítám vás u posledních zpráv roku 2020 na televizi Film Pro. Letos jste marně čekali na živý betlém na Klatovském náměstí. Stejná situace panovala i v Dešenicích. Oprava varhan v husitském kostele v Klatovech nabrala trochu jiný směr. Pozveme vás na procházku okolo Švihova a skončíme silvestrovsky. Na úplný závěr vám ukážeme, jak by mohl vypadat 6. stupeň protiepidemického systému PES. Ve filmu týdne pro vás máme ohlednutí za setkáním na Bartoloměji. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. Ahoj, tady kapela Dožady a zoveme vás na sledování pořadu Alana Rohana, jeho hudební klub, který se rotuje od středy do neděle. Přijďte se podívat a dívejte se s námi. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Na letošní Vánoce mám dárek pro Leoše Mareše. Tahle ta nádherná Škoda 1000 MBL jako limuzína. Tohle to MBčko, tohle to MHčko s LMkem. Protože jste si psali o celý pořad Zpívání kolec s Českým rozhlasem Plzeň, který přenášela naše televize v přímém přenosu na internet, máme ho pro vás. A to od pátku do neděle v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. Na poslední den roku 2020 jsme si pro vás opět připravili silvestrovské vysílání. Začneme již ráno, a to opakováním všech silvestrovských show naší televize. A protože se vám nejvíce líbily filmy jako například Princezna Zemlejna 3,5, zařazujeme je samostatně před půlnocí. Kde to jsme? Na rovníku? Je tady správně? Stop, co je to za blbost? No, přece rovník, ne? Jaký rovník? Ježiš, teď to tady je. Kde se tady vzal, kdyby se tady vzal rovník? Tady máme někde, tady to bylo někde ve scénáři. Tady to bylo někde. Ježišmarja. Kdo tohle to psal? Ty buď ho překlep, nebo to je debil nějakej. Tady má být zpívá na rybníku, ne na rovníku. Pane bože. No. Máte pravdu. No, ty mi řekni, kdo mu tu cestu zaplatí na ten rovník? To chcete říct, že jsem běžel až na rovník zbytečně? V pondělí po Toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.